Milí diváci, v tomto krátkém videu bych vám chtěl předvést počítač od firmy Hewlett Packard. A sice tento All-in-One HP Pro 1400 model G1, nebo teda, jak já s oblibou rád česky říkám, HP Pro One 400G1. Tento počítač je tedy takzvaně all-in-one, čili vše v jednom. A znamená to, že nemáte na stole nic než monitor, k němu připojenou klávesnici a myš a k tomuto monitoru tedy máte připojenou ještě napájecí zdroj a případně ethernetový kabel s počítačovou sítí nebo tedy s internetem. Samozřejmě, když si dopřejete bezdrátovou verzi, tak si ušetříte i tyhle kabely. Tak se podíváme dovnitř. Provedeme takzvaný unboxing. Než se pustím do vlastního vybalování, řekl bych ještě pár slov. Tento počítač má monitor s úhlopříčkou 19 palců. Displej je matný a předinstalovány jsou Windows 7. Na recovery médiích je Windows 8.1, čili zákazník si může zvolit celý ten či onen systém. Tak, dost řečí, dáme se do toho. Máme bylo taky něco vidět. Takže. No, z toho asi vidět nebude. Dobrá, takže klávesnice drátová. Ne. Tak poklady až potom. Nejdřív molitání. Listýlka, jedna krabice, druhá krabice. Ta první podle váhy obsahuje napájecí adaptér, ta druhá zase podle váhy nejspíš obsahuje tedy myš. Tak dál už v krabici je jenom spodní monitor a vlastní počítač. Nechce se tomu dát. Bum! No to jsem asi úplně nechtěl. Vevnitř je teda ještě toto, ale to předpokládám nikoho nezajímá. Tak. Stejně jako toto. Tak jo, tak to byla jenom taková malá odbočka. Podíváme se na vlastní počítač. Tak. Tady to světlo. Tak to světlo máme. Takže tady jsou normálně samolepítka. A jinak je to celé teda v tom obalu. Tak, máme dole lepítka. Jednu ochranu sundáme, to je zadní noha. Tak to se vyklápí a tak to se sama vrací. No a to je vlastně asi jediný úhel, pod kterým může být vyklopená. Tady je prd vidět, ale tadyhle je prostor pro konektory, z boku jsou potom další konektory a optická mechanika. Tak, já se to tady pokusím naaranžovat tak, aby kamera zabírala ten all-in-one z vrchu. Tak, jak jsem řekl, trošku jsem to tu naaranžoval, aby jsme na to lépe viděli.
Takže tady na té zadní straně, co vidíme? Nálepku Windows 8, konektory, které tedy, když to vezmu postupně, DisplayPort, sériová linka, zvuk směrem ven, čili linkový výstup, 4 porty USB 2.0, ethernetový port a zdířka pro napáječ. Tady to je Kensington Key klasický a tady je teda nějaký jiný zámek. Nejsem si úplně jist k čemu. A nějaký šroubeček. Tak. Tady pod tou nohou je potom něco, co není vidět, protože je to v zákrytu, ale je to prostě štítek s nějakými údaji. Tak, já se to pokusím tedy postavit. No, ještě bychom se na to mohli teda podívat takhle ze spoda. 2 gumové nožičky. Tady vidíte ten štítek, stejně není nic, co by se tam dalo přečíst, protože to dají tělní a teď to teda stojí. Takže se nám to nevejde celé do záběru, to je taky radost. Tak to vezmeme takhle. Takže tady zapínací tlačítko, tady je nějaká štěrbina, aby to vypadalo epes rades. Tady, no to asi nebude vidět, ale je prostě disketová, teda chci říct optická mechanika. A tady na té straně 2 USB 3.0 porty, vstup na mikrofon, výstup na sluchátka a slot na jakoby od čtečky paměťových karet. Musím ještě trošku jinak, jestli se mi to podařilo zaostřit. No, lepší to asi nebude. Takže takto nějak tedy vypadá monitor při pohledu zepředu. Trochu se mi tady odráží světlo, tak já to nahradím fotografií a můžeme se věnovat jednotlivým detailům. Zde je tedy logo Intel Inside, že je tam procesor Pentium, firma HP, označení teda modelové řady Pro One 400 a tadyhle je webkamera a 2 dírky, což předpokládám tedy, že je mikrofon. Ještě je tadyhle malilinká dubka, to bude pravděpodobně dioda, která bude indikovat, že webkamera funguje. No a teď se teda podíváme, co je v těch krabičkách okolo. Takže v této těžší krabičce je dle očekávání napájecí zdroj. 19,5 V, 6,15 A. Takže asi zhruba stejné, co pro notebooky. Konektor je takový to trošku větší, kulatý, s kolíkem uprostřed, tenkým. Kabel má suchý zip. Takže je možné si ho stočit a pak stáhnout, aniž bychom museli hledat nějaké zdrhovací pásky a podobně. Jeden parametr je celkem zásadní a sice délka. Odhadem 1,80 m. Vypadá to tedy takhle. Suchý zip, konektor, odrušovací jadérko. Tak, podíváme se do druhé krabičky. Taky žádné velké překvapení. Je tady myš a napájecí kabel.
takzvaným Mickey Mousem nebo čtyřlístkem, chcete-li. A dále je zde již zmiňované takže recovery media, recovery DVD. Tak. Myška je takhle. Taková docela obyčejná, ale já myslím, že naopak čím méně extravagantní, čím jednodušší, tím lépe padne do ruky a člověk si nemusí zvykat na něco nového. Tak, poslední krabice byla tedy klávesnice. Zase není to nic překvapivého. Myš je tedy typu USB, klávesnice je také USB, má naprosto standardní rozložení, respektive standardní, možná jak to bude remcat, že to je německy, protože tady je tuhle ta klávesa Enter je v tomto tvaru a je dlouhý backspace, ale mně tato rozložení vlastně vyhovuje, zejména díky tomu obrácenému lomítku, které používám dost často, a jestli je obrácené lomítko tady, anebo tady je mi, teda ono tady je dvoutečka, tam není vlastně obrácené lomítko na české klávesnici, takže jestli je dvoutečka tady nebo tady je mi celkem ukradený. Tak, vidím zde i klávesu FN, která na standardní klávesnici není, nicméně je běžná na notebookích, a když se podíváme na klávesi F2 je usnout, F5, F6, F7, F8 jsou multimediální klávesy pro přehrávač, převíjení zastavení, přehrávání pauznutí, a F9, F10, F11 jsou také multimediální klávesy pro mute, tedy stišení, snížení hlasitosti, zvýšení hlasitosti. Ono to tady asi není úplně dobře vidět, takže já to taky asi nahradím potom ve finále fotografií. Jinak na klávesnici není nic, co by na ní nepatřilo. Možná někomu budou chybět ty multimediální klávesy, které jsou dneska běžné, a internetové klávesy a podobně, mě teda chybět nebudou. Co se týče zdvihů a ergonomie psaní, tak klávesnice má vysoký zdvih a píše se na ní dobře. Zezadu jsou takhle nožičky. Tak ještě detailní pohled na zadní stranu, na ty konektory, teď je to docela i dobře vidět. Teď je tedy počítač zapojen v té takzvané minimální konfiguraci, to znamená, je připojena myš, je připojena klávesnice, je připojen napájecí zdroj a tamhle ten červený fouk zozadu je Ethernet. Tady zapnu elektřinu do napájecího zdroje a tady nahoře zapnu zapínací tlačítko. Tak, uvidíme, co se stane. Takže nabíhají Windows 7. V této verzi je to ta předinstalační sada, která se zeptá, v jakém jazyce teda chceme Windows mít, a pak se teprve nainstaluje ta požadovaná verze jazyková. To bude šílená nuda, takže já vás tím nebudu nějak zdržovat a pustíme si to tedy zrychleně, protože na tom není nic zajímavého. A než toto doběhne, tak si zatím řekneme technické specifikace tohoto konkrétního modelu.
Displej je matný o úhlopříčce 19,5 palce a má 1600x900 pixelů a není dotykový. Procesor je Intel Pentium Dual Core o frekvenci 2,6 GHz. Operační paměť RAM je typu DDR3, má velikost 4 GB a je v provedení SODIMM. SODIMM sloty by tam měly být 2. Pevný disk je o kapacitě 500 GB, je mechanický, má 7200 otáček za minutu. Síťová karta je Ethernet Gigabit, Wi-Fi karta splňuje standardy 802.11a, B, G a N a je tam též Bluetooth. Optická mechanika je v provedení Slim a je to pouze DVD zapisovačka. Čtečka paměťových karet je takzvaně 5 v 1, čili by měla umět 5 různých typů paměťových karet. Dost důležitá informace je, že ten DisplayPort, který je vzadu na monitoru, je výstupní, to znamená, můžete si připojit další monitor. Výhoda DisplayPortu oproti HDMI je, že je zacvakávací, to znamená, zasunete a už to nevypadne. Když to chcete vyndat, tak to musíte tady zmačknout, což jde to dost těžko, takže jako samo od sebe to rozhodně nevypadne. Samozřejmě klasický DVI má šroubovací konektory, takže tam si to zašroubujete a je to. No bohužel dneska teda je ten trend, že tohle je veliký, ošklivý fuj, moc drátů, takže radši se dělá to HDMI nebo HP, teda tvrdošíně prosazuje ten DisplayPort. Takže to je asi poslední informace, kterou jsem k tomuto chtěl říci. To by bylo k tomuto all-in-one počítači vše. Já vám děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, že jste si z něj něco odnesli, že třeba takovýto počítač by se vám mohl hodit, třeba na chatu, nebo do kanceláře, nebo do učebny, nebo dětem na hraní za to, že zlobili. Ten Minecraft jim na tom bude chodit, co by ne. A těším se, že se uvidíme někdy příště u videa na podobné téma. Já se s vámi loučím a mějte se krásně.